Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače nebo na kanále Odisí vás zdraví Vítek. Vítejte při poslechu první epizody dvoudílného pořadu Tajné globální skupiny. Jistě tu a tam vstřebáváme různé agendy, o kterých hovoří globální političtí a finanční vůdci. Když neunavně sestavujeme mozaiky výroků, plánů nebo freudovských přeřeků, rýsuje se nám univerzální schéma. Jistě se ale tu a tam zamýšlíme nad tím, zda tyto veřejné výroky skutečně odpovídají tomu, o čem tyto globální figury hovoří na svých každoročních tajných setkáních. Čas od času něco z toho elitního klubu unikne na veřejnost. To zpravidla vede k ohromujícím odhalením a trefným předpovědím světových událostí. Existuje několik elitních klubů globálního rozsahu. Jedním z nich je například Světové ekonomické fórum Klause Schwaba, o kterém jsem točil dvoudílný pořad. Dalšími jsou skupiny jako Rada pro zahraniční vztahy, Trilaterální komise nebo skupina Bilderberg. Jsou to kluby, kde se hraje o světové události, vybírají se prezidenti, formují války, manipuluje se s energetickými trhy a mnoho dalšího. A to všechno za účasti velkého tisku, který o tom ovšem nikdy neinformuje. Bodejť by ne, když se jedná o systémová korporátní masmédia, o čemž ve svých pořadech neúnavně přináším nesčetné důkazy. Naposledy jsem o tom hovořil ve dvoudílném pořadu Bohatí a mocní. Nahlížet do tajů záležitostí není nikdy snadné. Stejně jako se vypořádat s předpojatostí, kterou se člověk musí prodírat. Hlavní média se o těchto skupinách téměř nezmiňují. V tomto pořadu budu samozřejmě dbát o maximální přesnost. To je přirozeně ale obtížné, protože seznamy se mění, správní rady jsou proměnlivé a tak dále. Důležité je ale zachytit kontext. Lidi se jmény, lidi s adresami, osoby z masa a kostí. Ovšem, co ti tu mudrci dělají, že to vyžaduje tak extrémní utajení? A kam nás vedou? Je potřeba zasadit jednání těchto skupin do mezinárodního kontextu. Nesmíme tato jednání izolovat čistě na každoroční setkání. To by nám rozostřilo celistní kompaktní rozměr toho, co po takových jednáních následuje na globální úrovni. Pak teprve začneme chápat zjevný rozsah toho, co oni zamýšlejí a proč potřebují tak vysokou míru utajení, aby to mohli uskutečnit. Zdá se, že to, že jim v cestě k deklarovaným cílům stojí takové věci jako národní a osobní suverenita a s ní spojené lidské svobody a práva, je pro ně málo důležité. Někteří tyto skupiny zkreslují naprosto hloupým způsobem. Jako zlé oko Mordoru, které bedlivě hlídá a kontroluje veškerý náš život. Jiní tyto skupiny vidí jako monolit, skupiny mocných postav, které se scházejí v temných uzavřených místnostech, sedí u kulatého stolu, drží se za ruce a hledí do křišťálové koule, kde pilně plánují dobytí světa. Žádná z těchto definic se nepřibližuje realitě. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.